V dnešním díle z Mindru vás čeká troll na Vitu, jelikož se na jejich ostrově objevila nemoc a nechceme, aby se to přeneslo dál na celý Mindr a aby nevznikla světová pandemie, tak jsme se rozhodli, že je zavřeme do karantény. Viděli jste Simpsony ve filmu? Pokud jo, tak asi víte, jak je zavřeme do té karantény. Uděláme obří kopulu na jejich ostrově a uzavřeme Vitu od ostatních. Pro další rejka tohoto typu dejte like a odběr se zvonečky a ať už tam máme co nejdřív 100 000 odběratelů a jdeme na to, užijte si video. Oho, my jmenuji Lovisa, jsem další rejka z Mindru, dámy a pánové, po dlouhé době tady máme další troll video a jak můžete vidět, tak tematicky je vedle mě Drago, čau Drago. Ahoj. A ještě tematicky jsem zavřený v kopuli. Dneska totiž jdeme zavřít Vitu, Dazera a Moona, spíš teda tady ten troll je mířený spíš jako na Vitu, ale jdeme je vlastně zavřít všechny, protože jsou na jednom ostrově, takže vlastně všechny zavřeme do karantény. Hele, oni tam mají na ostrově stejně ještě jednu pandu, která má koronu, která je nemocná, takže je takhle krásně vlastně oddělíme od světa, ať nás nemůžou nakazit. No a dalším důvodem, dámy a pánové, proč tady to jdeme udělat, proč jdeme udělat troll na Vitu, je, že jsem Vitovi psal, jestli nemá čas na nějaký videíko. No a on mi napsal, že ne, protože je nemocný. A tak přece se nechcem, že ho tady nakazit, nechceme tady rozjet světovou pandemii, stejně tak jako je bohužel ve světě. Tak hele, jdeme je zavřít do karantény hold, no. Pobědu tam nějakých 14 dní třeba a pak je pustíme ven. Tak jo, dámy a pánové, zanechte like, dvě zvoneček a jdeme na to. Máme teda sklo, dámy a pánové, vezmeme si elitru, máme krásně ještě masky, jak můžete vidět, teď nás tady nikdo nepozná, podle obličeje minimálně, ne? A ještě musíme pustit trošku skla, máme iba stáky. Jo, aha, takže okay. Musíme ještě to... Máš nějaký diamanty, nebo mám, já mám, to? Máš, ok, takže paráda. Takže dám 3 diamanty a to by malo být. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. A toto zober, ještě toto zober, ten stack toho skla. Tenhle, no. A ještě další 3. Raz, dva, tři. OK, mám. Paráda, tak jo, tak jo. Hele, ještě se rozhodneme s Dragem, jestli to uděláme na celém ostrově, jestli celý ostrov obestavíme, anebo jenom nějakou určitou část. To ještě upřímně řečeno nevím. To uvidíme podle toho, jak to mají velký, já už nemám ani představu, jak to mají velký upřímně. Takže uvidíme, no. Letíme tam a pak se dozvíme nějaký další informace. Tak jo, Drago, potichu, jsme tady. Opatrně, se nás tady nikdo neuvidí. Opatrně. Patrně. Ty to ani nevím, že tady je. Aha, Mario. Opatrně. Dobrý, musíme rychle. rychle. Ať to nějak uděláme. Tak, ale jak to uděláme? Ostrov asi nezvládneme obestavit celý. Ostrov, nie, to nedáme. Ale aspoň nějakou část třeba bych obestavil 100%. No, takže Víta bývá tuto dole, tuto. OK. Jak vidíš tu ukrajinskou vlajku, to je logicky Víta. Ti došlo, že? OK, no jasný. A jedině, že bychom to urobili tu nad tým, společné s Dezerom, bo jako bývají spolu. A jinak nechodil bych tam, možná tam můžeme jinak. To je pravda, to je pravda. My jsme si vzali i masku vlastně. No, no, takže pozor na to hlavně. Regulárně zabíjej i ty, i lamy, chápeš to, ty obchodníkovi. Koukej na tu hlavu tady jako. Kámo, to neměli dělat upřímně. Tohle to dělat fakt neměli. Hele, já bych možná obestavil nejenom tady ten vchod, ale pak i Vitu jako samotnýho, ať jako je to 100% jasný, že je to fakt jako na Vitu. Takže, jak to teda uděláme? Máš nějaký nápady? Urobit asi kopulu, nevím jakou velkou, asi to by trošku zasahovat do tohoto. On, ne? Či? No, asi jo. Dámy a pánové, jak inspirovali jsme se trošku i Simpsonovýma, kdo jste je viděl Simpsonovi ve filmu, tak víte, o čem mluvíme. Ale dobrý, hele, jdeme na to. Takže já bych asi to udělal tak, že spustíme zase cinematic záběr. No a pak se, dámy a pánové, uvidíme. Takže užijte si naše obstavování. To děláš špatně, teď se podívej. Ať ti to aspoň nějak dobře vypadá, ne? Hej, lol, kazíš to. Já? Loj. Jak to já? To má být 3 bloky a potom až 5. Jsi říkal 3? 5, 3, 1, 3, 5. Raz, 3, 2, 3, tak... dobrý, jsou tady 3. No, a teraz by mal být 5, takto. Jo, OK, takhle? Mhm. Dobře, tak dál. Teraz by to malo být zase 3, jako na druhé straně, prostě robíme kruh, jak to asi je. Počkej, tak, takže jako vlastně blíž už, jo, mám mít. Takže jsem položil andesite, třeba, já nevím, jak toto, to má být sakra, jsem bez matenej. Tak se pozdě, jako ten kruh vyzerá, to tady? Je jednoduché. Tady? Měl to správně? Ano, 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 ano. Okay. Dám to do výšky, to dám správno. Nemusí to být presná gula, sa. Ale víš co, zase na druhou stranu budou mít alespoň nějaký sklo. Kdyby náhodou toho skla měli málo, tak dostanou nějaký sklo, jako dobrá stránka na tom.
Počkej, toto, čo si tu spravil? Kde? To jsem přidal sem? Sem přidal jenom. Ale proč toto je 3 a 2? Toto má být tak 2 2. Toto tu má být takto. To je zle. Nevím, proč to zase je zle. Halo. OK, tak jo, dámy a pánové, takhle zde vypadá zevnitř a my se jdeme přesunout ještě teda, kde jdeme Kvitovi dolů. Tady bych mu to taky nějak zastavil. Tak jak on to tady má vlastně? Bychom to zastavili jenom tady, nebo bychom šli až sem třeba? Tady už má zvířata a všechno, víte, takže tady to asi musí ne. Si dát pozor, to odstup 5 metrů, lebo bude nakazený. To je zas pravda, no, to je pravda. Bacha, kámo, i Mario, normálně Mario pes, tam nějaký villager tam je, bacha. Tady to mají dost na množí, no, jako. To je škoda, že on to má takhle blbě udělaný, protože bychom mu tam mohli dojat roušku nebo něco, kámo, kdyby to neměl takhle. To je škoda. A co má tady zatím vlastně? Tam je ta jeho podzemná dědinka. OK, tak tam ne, tam nebudem chodit. Tak to uděláme tady nahoře, pojedeme nahoru a uděláme to tady normálně, před tím vstupem tady. Napadá ti ještě nějaký jinak, jak to ošetřit? Třeba taky to vodě od toho Dazera nebo tak něco, kámo, mě napadlo ještě. Když to sem nevychází, no, protože tady má tu vlajku. OK, to jsem ani nevěděl, že jde tohle, OK. Je to takto, víc to není, je to prostě metra. No, nevadí, tak jo. Ano, tak si stačí. Jo, já si myslím, že jo. Pojím se, že mi nevyjde sklo. Ne, to ne. Tak tady nějak zkus rychle zakončit, nějak jako tady třeba. Ať nemůže ani k tomu kenčantu nebo něco takovýho. Kámo, to nemůžem. A jenom bloky ne. Do háje sklo musíme, no. To nám jaksi nevyšlo. Kam jak to uděláme? Já vím. No. Počkej. Okay. Já mám nápad. Kámo, zatím jdu psát cedulky, jo, ať to jak rozdělíme. Tak jo, ale jdu napsat jednu sem. Vlastně já potřebuji jít ven, což se bohužel nedostanu. Tak jdu nejdřív psát se Kvitovi. Jak teda máš ten nápad? Takhle nějak. OK. A to hore čo? Dva. Ty krása, no. To ne, kámo, to je právě blbě. Musíme to nějak vymyslet. Dáme tam třeba tady ty šipky, počkej, tak nějak sem nakombinujeme ty šipky. Nějak to skopej a uděláme šipky sem a tady bude cedulka, ne třeba. A sem dáme ty šipky dolů, jakoby ať směřujou. Bude to nebo ne? Dolů, nice. Tak a ještě jedna. Nice. Tady ještě nahoru by to chtělo, ne? Ne. Tak, paráda. To ne, to je hnusný, kámo, pryč. Pryč s tím. Ale tu bude ještě teda cedulka. Tak ale tady to skopej. Tak tady tam sklo normální. A tady normálně nechal jenom jednu cedulku a další dáme ven. Další dáme ven. Ne, kámo, největší pain. Šup proto, tyhle proto, kámo. Ještě, ale nemám, už tam není sklo. Je tam sklo, že tam na zemi, kámo. Už tam to úplně přesně, paráda, hele, tak jo. Tak tady to by bylo, já teda přemýšlím, ještě nedáme sem jedno, asi ne, viď? Ale tam bych dal možná něco jiného než sklo, co myslíš? Ale co? No, OK, třeba, tak jo. A napíšeme, přísný zákaz vstupu a vykřičníky, anebo ne, ještě to dáme jinak. Přísný zákaz vstupu, ohrožení života, možnost nákazy, takhle. OK, paráda, jdem nahoru a ještě bych dal někam ven a asi sem, ne, někam, tak vykopej tady. A já, ano, ty pojď z Nether portálu. No, teď jasně, že někdo přijde nahoru z Nether portálu. Tak, můžeš to zakopat. Tak a kam teď, ty, ať tak nějak tady třeba? Stolo mě na sklo, hele, to máš. Tady třeba, dá to třeba sem, co myslíš? No, ano, tam. OK, tak jo, a napíšeme tady co? Asi úplně to stejný, přísný zákaz vstupu, uzavření místa, možnost nákazy, yes. Takhle třeba, co já myslíš? Já jsem spravil. Paráda, OK, tak to asi necháme takhle. Ještě se teda jdeme podepsat někde za ten troll. Jdeme a dáme to sem asi. Máte tu příliš nakažlivé ovzduší. OK, Drago, bohužel, mám tady pro tebe špatnou zprávu, nevešel ses tam. Tak to aspoň nebude daj na tebe, cedulku, ale. Daj mi cedulku. Aspoň mi cedulku. Nemám už, mám dřevo maximálně. Ale víš co, ty už jsi měl dost kaus, tak tentokrát tě tady. Dobré, souhlasím. Příště, jsme nějaký příště, tak tě tam podepíšu, Drago, neboj se. Takže jsem napsal, máte tu příliš nakažlivé ovzduší. Troll, hail. Jdeme ven, rychle se tady nakazíme sami. Tady je napsáno přísný zákaz vstupu, ohrožení života, možnost nákazy. A ještě tady nahoře, aby náhodou, když se někdo přijde navštívit, buď tomu na Dazera, anebo Vitu, tak ví o tom, že je tady přísný zákaz vstupu, uzavření místa, možnost nákazy. Paráda. To by, dámy a pánové, bylo vše pro dnešní videjko. Já vám moc krát děkuji, že jste sledovali. Snad se vám tento troll líbil. Pokud chcete další podobná videa, tak zadechte like a odběr se zvonečkem, však už to znáte. Drivka máte dole v popisku. Stejně tak mě můžete sledovat i na Instagramu, který máte taky dole v popisku. Budu rád, že tam zanecháte follow, dám tam co nejvíc z mého osobního života. Mějte se hezky a vidíme se příště. Zatím, čau! Ahoj.